Na tomto světě se dějí různé nevysvětlitelné události. Jeden z důvodů, proč nedojdeme vždy k logickému závěru, může být prostý fakt, že napravdu ještě nejsme připraveni. V minulé části, během večírku na chatě v Alpách, si naši hrdinové vypráví děsivé příběhy, které sami v minulosti zažili. Robert se Silví odříkají pět let starou událost, kdy je při prvním rande u Roberta doma vyrušila záhadná dívka za oknem. Na druhý den se trojice rozhodla vylézt na vrchol hory Traunstein. Při sestopu zpět dolů se však stala nehoda. Sylvie uklouzla noha a nebýt pohotové reakce Gabriely přišla by patrně o život. Ještě téhož večera, poté co se Petr a Silvie odebrali ke spánku, se Robert s Gabrielou rozhodnou k procházce podél jezera Traunzí. Gabriela se dozvídá více informací o Robertovi zesnulé snoubence Tereze, zejména o její léčbě leukemie u šamanu na Bali nebo o jejich posledních slovech svému milovanému, která zněla Na viděnou lásku. Gabriela se rozhodne k zásadnímu kroku ve svém plánu. Půvabem své povahy a krásou svého těla se jí Roberta povede svést. K Robertu překvapení však Gabriela v tom nejlepším odchází, což po celou dobu k jejímu plánu patřilo. Naviděnou. Část čtvrtá. Kapitola 11. Robert. Vůbec se nedovedu soustředit na práci. Dnes to byla hrozná služba. Vlastně celý týden nestál za nic, ještě že už končím a mám před sebou volný víkend. Ale co z toho? Před musím předstírat, že se nic neděje, ale ono se děje sakra. Pěstí praštím šatně do skřínky. Až mě zabolí klouby. Musím si to přiznat. Stojím mezi dvěma ženami. Sám nevím, kterou z nich vlastně miluji. Je možné milovat dvě ženy současně? Nevím. Nevím nic doháje. Nejsem si vůbec ničím jistý, natož pak tím, co bych měl dělat. Asi bude lepší nedělat nic. Gabriela to řekla jasně. Tohle nemůžeme a má pravdu. Od té noci na jezeře uběhlo šest dní. Šest podělaných dní a já jsem stále zoufalejší, protože ji nemůžu dostat z hlavy. Neděle, kdy jsme opouštěli Rakousko, byla jedna velká katastrofa. Sil se ke mně v autě tiskla a já měl pocit, že by to měl dělat někdo jiný. U všech rohatých. Vždyť mě se o ní i zdá. Je tak sladká, pozorná, okouzlující. Nic jsme ten den na sobě nedali samozřejmě znát. Vzájemným pohledům a především hovoru jsme se však vyhýbali. O dva dny později, kdy se objevila u nás doma, to byla síla. Povídala si se mnou před sil, jako by se nic nestalo a já se musel pekelně snažit, abych působil normálně. Chodí si k nám na kafíčka a běhat s mou přítelkyní, jako by se nechumelilo. Ale je na tom vlastně něco špatného? Jen jsme se nechali unést a ona se s tím evidentně vyrovnala. Tak proč ne já? Jsem slaboch. Slaboch, který po ní touží od prvního dne, co ji spatřil. Nikdy by mě nenapadlo, že se to stane zrovna mně. Musím to nějak vyřešit. Jak jsem se sem dostal? Stojím před dveřmi hlavního vchodu do budovy. Musel jsem se obléci, zamknout skříňku a sejít po schodech dvě patra. Vůbec si to však nevybavuji. Přesně jako polovinu mých služeb tento týden. Soustřed se, Roberte. Je to jen ženská. Ženská, která... Právě stojí kousek ode mě. Zarazím se na místě. Je to Gabriela co tu dělá? Oba mlčíme, nehnutě stojíme a zíráme na sebe. Respektive ona se rozpačitě usmívá. Ten, kdo zírá, jako by spatřil ducha 20 let mrtvé tetičky Glorie, jsem já. A ahoj, vykoktám ze sebe a dám tak okamžitě najevo svou nervozitu. Paráda, Roberte, jen tak dál. Ahoj, Roberte. Opětuje mi pozdrav a stále se usmívá. Je na ní však vidět, že ji něco trápí. Můžu s tebou mluvit? A je to tady. Když jsem se k rozhovoru o tom, co se mezi námi stalo, neměl já, musela ten krok udělat ona. U všech rohatých. Jak já v jejich očích musím asi vypadat. Nepochybně jako srab. Jasně, o co jde? Její úsměv povadne. Ty nevíš? Zrudnu. Em, jasně, že vím. Teda tuším, myslím si. Raději sklapnu. Nadechne se, slova jí však uváznou na jazyku. Nakonec řekne. Promluvme si o nás. Jediné, na co se zmůžu, je... Dobře. Projdeme se? Jasně. Vydáme se na cestu. Po chvíli ticha se Gabriela zhluboka nadechne. Nevím, jak začít. Mám v hlavě už týden děsný guláš. Zatvářím se překvapeně. Myslel jsem, že jsem sám. Že ty jsi s tím vyrovnaná. Vyrovnaná? Jak si na to prosím tě přišel? No, když jsi u nás v týdnu párkrát byla, vypadala si nad věcí taká. Asi jen umím dobře skrývat emoce. Pravda je ale taková, že na tebe pořád musím myslet. Záleží mi na tobě. Její slova mě zahřejí. To cítíme stejně. Potváří tváři jí přelétne rozpačitý úsměv. Dobře, takže tohle jsme se vyjasnili. Je tu ale jeden zásadní problém. Víš, je těžký podívat se sil do očí po tom, co se mezi námi tu noc stalo. To mi povidej. Řeknu a vybavím si chvíli, kdy jsem Gabrielu líbal když jsem objímal její nahé tělo. Když se nad tím ale pořádně zamyslím, až na pár polipků se nestalo vlastně nic. Mé mlčení vyjadřuje souhlas. Nevím, jak to vnímáš ty, ale co se mě týče, nejraději bych tě zulíbala k smrti. S rumněmcem ve tváři natáhnu ke Gabriele ruku. Ona ale ustoupí stranou. Ty a Sil jste spolu řadu let. Není správný, abych vám pokazila tak hezký vztah. Proto jsem se rozhodla, že slovo my navždy vymažu ze své mysli. Její slova jako by mě obklopila, spoutala a naprosto omezila v pohybu. Dělá dobře. Je to tak správné. Oba to cítíme. Zároveň však cítím obrovské zklamání. Měl bych jí být vděčný. Jiná ženská by mi určitě dělala problémy a postarala se o to, aby se se všechno dozvěděla, což bych za nic na světě nechtěl. Gabriela mi však nabízí pravý opak. Máš pravdu. Nechali jsme se unést a tím by to mělo skončit. Děkuju ti, Gáby. Za co? Za to, že jsi dobrý člověk. V jejich očích zahlednu žal. Obejmuji. Nic se ale nemění, viď? Dál budeme kamarádi a ty nás budeš navštěvovat. Zaváhá. Myslela jsem na to, že bych se od vás separovala, ale říkám rovnou, že to nedokážu. Jste tu mi jediní přátelé a je mi s váma moc dobře. Nám s tebou taky. Vždycky tady pro tebe budeme. Síla, která nás k sobě přitahuje, je obrovská, navzdory tomu se nám podaří vymanit se z obětí. Podá mi ruku. Kamarádi? Kamarádi s tajemstvím, které si navždy necháme jen pro sebe. Řekne na to a podá mi tu svou. Je to neuvěřitelně silná žena. Napětí mezi námi se časem vytratí a vše se vrátí do starých kolejí. Snadno jsme se nechali poblouznit a teď je čas to napravit. Sil mi byla oporou spoustu let a nechci ji ublížit. Už nikdy nebudu nikoho milovat jako Terezu. To ale neznamená, že k Sil nechovám lásku. Nebudu tě dál zdržovat. Mluvila jsem se Sil a tak vím, že za ní spěcháš na večeři. Jo, měl bych jet. Jsi tu autem? Můžu tě hodit domů? Jo, jo, jsem autem. Pojď, doprovodíme se na parkoviště. Když se loučíme, usmíváme se. Víme však, že ani jeden z nás radost necítí. Startuji motor a vyrážím na cestu domů. V Praze je v tuto večerní hodinu provoz řičí než ve špičce. I tak mi ale cesta z nemocnice na Vinohradech na kraj města trvá dobrých 20 minut. Gabriela učinila správné rozhodnutí. Správné za násoba. Nejsem si jistý, jestli bych dokázal odolat, kdyby se rozhodla opačně. Je to tak, jak to má být. Nedaří se mi ale zbavit se pocitu, že jsem něco ztratil. Něco důležitého. Nemysli takhle, Roberte. Doma tě čeká žena, co tě miluje. Tak si toho váž. Do těptína se po dálnici dostávám po 30 minutách. V garáži chybí sylvin červený Mini Cooper. Určitě ho zase půjčila sousedce na nákupy. Hergo, to si ta ženská není schopná pořídit vlastní auto. To je už tento měsíc po třetí. V přecíni cítím vůni vařeného jídla. Mám hrozný hlad. Jsem doma, zlato. Že ty se zase půjčila auto tý bábě odvedle. Nechceš ho na ní rovnou přepsat? Nikdo se neozývá. Sil? Zkusím to znovu, ale stále bez odpovědi. Dojdu do kuchyně, kde je prázdno. Zkouším znovu volat. Když se ani na potřetí sil neozve naspět, prohlédnu koupelnu a ložnici. Není tu. V prvním patře je to stejné. Dojdu na dvoru z druhé strany domu. Prázdno. Že by někam odjela? Mluvil jsem s ní chvíli před koncem služby a tvrdila mi, že je doma a vaří. Divný. Z kapsy u kalhot vytahuji mobil a zkouším ji volat. V tom se rozezní zvuk vycházející od někud z kuchyně. Na lince leží její mobil. Kde může být a proč si ho sebou nevzala a nedala mi vidět, že odjíždí? Zmateně si sedám na pohovku v obývacím pokoji a představuji si vše možné z ty nejhorší scénáře. Nebuď paranoik. Patrně se nejedná o nic vážného. Zhruba po půl hodině čekání, kdy už se mírně řečeno dost na nervy, mi konečně zazvoní mobil. Neznámé číslo. Valenta, vykřiknu do telefonu hlasitěji, než jsem zamýšlel. Roberte, to jsem já. Volám z ordinace. Sil, pane bože, kde vězíš? Měl jsem o tebe strach? Promiň, v tom zmatku jsem si nechala doma telefon. Co děláš v ordinaci? Říkala si, že jsi doma? Byla jsem, pak mi ale zavolala policie, že se ke mně do ordinace někdo vloupal. Vloupal? Uslyším sám sebe vykřiknout. Jo, Někdo rozbil okno, vlezl dovnitř a vše tu převrátil úru nohama. Rozezvonil se alarm, ale ani to nezabránilo tomu Magorovi tu udělat pořádný bordel. U všech rohatých. Víš do to udělal? Netuším. Zatím nikdo nic neví. Volali mi, abych jim přijela odemknout a podívala se, jestli nic nechybí. A? No a nechybí, to je právě na tom všem to divný. Nejspíš nějací neměli jinou zábavu než tohle. Parchanti. Hned jedu za tebou. Ne, nejezdi, určitě seš unavený. Nevím, na jak dlouho to tu ještě bude. Budu muset zavolat sklenáře, uklidit a nevím, co všechno dalšího. Pomůžu ti. Nedám se odbít, sil je však neústupná. Seš hodné, ale je to zbytečný. Odpočin si zlato. Zaváhám. No, dobrá tedy, ale kdybys cokoliv potřebovala, zavolej. Jasný, díky za tím, ahoj. Ahoj. Opřu se o pohovku a promnu si oči. Silmárecht recht, jsem děsně utahaný. Odeberu se do koupelny, kde si dopřeju příjemnou pětiminutovou sprchu. Pak se znovu usadím na pohovce v obýváku. Tak co teď? Zapnu televizi, dám si večeři a pravděpodobně usnu jako mimino. Ty noci, co jsem probděl, se na mě konečně podepisují. Hledám ovladač. Sakra, kde je? Strčím hlavu pod konferenční stolek, kde ho spatřím ležet na koberci. V tom se mi znovu rozezní telefon. Leknu tím nadskočím a praštím se hlavou o spodek stolu. Hergot! Ulevím si. Že by sil přeci jenom potřebovala mou pomoc? O vteřinu později si uvědomuji, že vyzvánění je tentokrát jiné. Někdo volá sil na mobil. Kouknu blíže na displej, na kterém je napsáno jméno volajícího. Gabriela. Váhavě stisknu zelené sluchátko. Ahoj Gabi, tady Robert. Krátké ticho prozradí její překvapení. Ahoj. Kde je Sil? Představ si, že ji někdo rozbil okno v ordinaci. Jela tam a mobil si zapomněla doma. Nijak to nekomentuje, namísto toho se rozpláče. Něco se stalo. Pro boha, co se děje? V reproduktoru slyším, jak zvliká, nic ale neříká. Gaby? Já nechci tě s tím obtěžovat. To je v pořádku, jen mi řekni, co se stalo. Dobře. Šla jsem si po našem rozhovoru do obchodu pro víno. Potřebovala jsem skleničku. Pak jsem jela domů. Před domem mě čekal můj táta. Tvůj táta? Já myslím, že se nestýkáte. Nestýkáme. Nechápu, jak mě našel. Prostě se tu z ničeho nic objevil a byl opilej. Roberte, on mě zmlátil. Další pláč. Cože? Jsi v pořádku? Asi jo. Víceméně. Ale mám hrozný strach, že se vrátí. Mohl bys prosím za mnou přijet? Neodpovím hned. Váhám. Jsi tam? Jo, promiň. Samozřejmě maximálně za hodinu jsem u tebe. Zatím nikomu neotvírej, zamkni se. Děkuju. Řekla bych si, ale... To je v pořádku. Ta se teď musí postarat o tu záležitost v ordinaci. Už jedu. Vydrž. Kapitola 12. Sylvie. Jaký hajzl tohle mohlo udělat? Všude jsou střepy, vše je zpřeházené a krom toho okna naštěstí nic není zničený. I kdyby vše mám pojištěné, stejně je mi však do breku, když to tady takhle vidím. Bude tu hodně práce. Co se týče okna, zavolal jsem bývalému spolužákovi ze základky, který se sklenářstvím živí. Pracuje tady v Praze, kde funguje i sklenářská pohotovost, takže doufám, že to budu mít opravené co nejdřív. Je zajímavé pozorovat policisty při ohledávání místa činu. Že si fotí, hledají různé stopy, které by jim mohly něco napovědět. Pachatel však po sobě nic nezanechal, jak mi právě sděluje jeden ze dvou přítomných policistů, a k mé smůle je to ten starší, který se evidentně na dnešek dobře nevyspal. Vůbec nic jsme nenašli, ani předmět, kterým bylo sklo rozbito. Nepohádala jste se s někým, paní Moravcová? Nemáte nějaké nepřátelé, o kterých bychom měli vědět? Nikdo mě nenapadá. Nejsem zrovna konfliktní typ. Otuším zmateně. Dobrá tedy, uvidíme, co nám řeknou kamery. V tom se za jeho zády ve dveřích objeví můj bývalý spolužák Lukáš s dalším mužem, kterého neznám. Ahoj, to jste tu rychle. Ahoj, Sil. Teda ty se vůbec nezměnila. Jak je to dlouho, co jsme se viděli naposled? Asi dva roky? Usměj se. Už si u mě dávno měl být na kontrole. Lukáš se zazubí. Pravda, jsem děsný lajdák. Vypadá, že na to chce ještě něco říct, pak se ale zadívá na spoušť v ordinaci a hlasitě pískne. Pěkný bordel, komu si co provedla? No to bych věděla. Hm, řekne a přistoupí k oknu. Má štěstí, jsou to plastové jednokomorovky, všechno co potřebuju tu mám. Potrvá to ale několik hodin. S tím jsem tak nějak počítala. OK, tak do práce, kývne na kolegu. Zametu střepy, aby po nich při práci nešlapali, poté ke mně znovu přistoupí nevyspalý policista. Zívne a otráveně na mě pohledne. Tady jsme hotovi. Potřebujeme s vámi na stanici sepsat protokol. Vidím, že tu máte známého. Budete ochotná s námi jet hned? Kouknu na Lukáše. Klidně jeď, pokud ti nevadí, že tu zůstaneme sami. Vůbec ne, moc děkuju. Mrknu na něj a podívám se na hodinky. Je půl osmé večer. Doháje. je. Vypadá tu na dlouhou noc. Kapitola 13. Červen 1995. Když skončili, lehli se vedle sebe do trávy a oba v duchu hodnotili novou zkušenost, se kterou obvykle lidé tolik nadělají. Tereziny předchozí obavy se ukázaly jako zcela zbytečné. Bolelo to, ovšem jen ze začátku, pak se jí podařilo uvolnit a cítila se skvěle. Pomyslela si, že to mohlo trvat i déle, zatímco Robert usoudil, že déle už to rozhodně vydržet nešlo. Závěr obou teenagerů se však shodoval. Jejich první milování bylo nádherné. Leželi mlčky a oddychovali, přičemž hleděli do nebe, kde se táhlo několik velkých a mnoho malých mraků. Támhle ten mrak připomíná obří husu řekla Tereza, aby prolomila chvilku trapného napětí po tak intimním zážitku. Robert se zadíval směrem, kudy dívka ukazovala. Mně to spíš připomíná dinosaura na záchodě. Rozesmála se. Po jeho boku se cítila šťastná a v bezpečí. Nedokázala slovy vyjádřit, jak moc ho miluje a stejné to bylo i v Robertově případě. Veliký kaštan na jinak holé zelené louce jim dělal v tomto teplém letním počasí příjemný stín. Bylo to tak říkajíc jejich místo, kam se odplížili, když chtěli trávit čas o samotě. Vážně nás tu nemohl nikdo vidět? Robert se pojí její otázce rozhlédl po okolí. Pochybuju. Pohladili po vlasech. Táta mi říkal, abych s tím počkala, až budu starší. Taky si přijímám být jistá, že je to ten pravý. Myslíš, že já ten pravý nejsem? Tereza ho chytla za ruku. Si, vím to určitě. Ale nemyslíš, že jsme to uspěchali? Robert se převalil na břicho a něžně Terezu políbil. Poté zašeptal. Myslím, že se to stalo v době, kdy se to mělo stát. Miluji tě a jsem šťastný, že to bylo s tebou. Já tebe taky, medvídku. Řekla na to a obejmula ho. Pojďme se už ale radši oblíct. Co kdyby přeci jen někdo šel náhodou kolem. Dodala a Robert souhlasil. O pár minut později se zase posadili u kmene kaštanu, načej se Tereze ve tváři objevil široký úsměv. Já se tak strašně těším na Prahu. To, že budeme studovat spolu, je super, ale že spolu budeme i bydlet u tvého strejdy, to by mě ani ve snu nenapadlo. To mi povídej. Strejda Adam je prostě boží. Bál jsem se, že naše rodiče budou proti, teda hlavně tvůj táta. Celý jsem se klepal, když si o tom se mnou chtěl promluvit o samotě jako chlap s chlapem. Tereza se už klíbla. To jsou ty jeho maníry. Znáš to, tatínek si musí být jistý, že se jeho cerunce nic zlého nestane, Zvládl si to ale skvěle. Jsem rád, že to ceníš. Bylo to jak u výslechu. To si dovedu představit. Já ale tušila, že s tím nebude mít velký problém. Jak to? Podíval se Robert. Jak on, tak tvoji rodiče dobře ví, že spolu už nějakou dobu chodíme. Oni znají mě a táta zase tebe, takže budou mít větší klid, když každý z nás bude bydlet s někým, koho dobře znají, než s nějakými cizími lidmi na intru, kteří nás mohou kdečím zkazit. to dává smysl přitakal Robert. Navíc nás bude hlídat dospělý příbuzný, to znamená ještě větší klid na duši pro ně. Přesně. Mimochodem, na něco bych nerada zapomněla. Řekla, načež sáhla do batohu. Robert přihlížel, jak její štíhlé ruce vytahují z obalu dva papírky. Všechno nejlepší k narozeninám. Robert nechápal, dokud si nepřečetl tučný tištěný text. Lísky na Rolling Stones? Tereza s úsměvem přitakala. Ale jak si je... jak se ti... Nedařilo se mu v nadšení sformulovat otázku. Jak se mi sehnala? Nebudu ti tvrdit, že je to celý moje zásluha. Taťka mi pomohl. Páni, a před kapelou jim dělá Lucie. To je jako bych dostal třípatrový dort a jako bonus sud čokoládového koktejlu. Robert dokázal Terezu vždy rozesmát. Vrhl se jí kolem krku a obdařili mimořádně silným polipkem. Takže v srpnu vyrážíme do Prahy. Hurá! Moc ti děkuju, lepší dárek jsem nikdy nedostal. Není záč, ale to ještě není všechno. Robert několikrát zamrkal v očekávání, co dalšího by si pro něj jeho drahá polovička mohla připravit. Nedávno mi táta vyprávil příběh. Stalo se to už dávno, ale prý se skutečně stal. Byl o muži a ženě, kteří před 20 lety, kdy spolu teprve chodili, společně zakopali u jednoho jezera, kde se často scházeli dřevěnou truhličku. Dovnitř vložili pouze dvě věci ke kterým měli zvláštní vztah s tím, že přesně za 20 let tu truhlu znovu vykopou a obsah jim bude znovu patřit. Tomu nějak nerozumím. Proč to udělali? Jasně, začal jsem špatně, promiň. Abys tomu rozuměl. Otcové těch dvou, jména už si nevybavuju, říkejme jim třeba Adam a Eva, byli rivalové, kteří se nenáviděli do morku kostí a v žádném případě by těm dvěma nedali nikdy požehnání. Toho si Adam a Eva byli vědomi, stejně tak i faktu, že svůj vztah nemohou tajit věčně. O pár měsíců později to taky prasklo a byla z toho pořádná mela. Otec Adama málem přizabil a donutil ho odjet pracovat k příbuzným až do Plzně, kde mu vnutil snětek s jinou ženou. Neznám podrobnosti, nicméně se musel proti své vůli oženit. Eva se, navzdory naléhání své rodiny, nikdy neprovdala, i když se jí ostatní lidé smáli, že je pořád svobodná. Nepomohla ani lež ze strany její matky, že Adam zemřel při nehodě na stavbě, kde pracoval. O dvacet let později, tedy ode dne, kdy si ti dva u jezera dali onen slib, a hlavně v době, kdy už obávali svůj život pevně v rukou, se tam opravdu sešli. Nejvíc byl překvapen Adam, kterému i jeho vlastní rodina přinesla falešnou zprávu o smrti Evy, které na rozdíl od ní on bohužel uvěřil. Věci společně vykopali a jejich láska tak byla spečetěna. Jakoby je ta truhla znovu přivedla dohromady. Chápeš? Robert přikývl. Pěkná pohádka. Taky to tak vyprávíš. Tereza Roberta šťouchla do ramene. To není pohádka, moulo, ale skutečný příběh. Ti dva se potom vzali a teď jsou šťastní jako nikdy předtím. Dejme tomu. Co z toho tedy vyplývá? Tereza na jeho otázku vytáhla z batohu další předmět a podala mu ho. Robert si v rukou otáčel malou dřevěnou truhličku. Nádhera, konstatoval upřímně a pousmál se. Naši tátové ale nejsou žádní rivalové, nám požehnání určitě dají. To jo, ale nebylo by romantický tu truhlu vykopat přesně za 20 let? To mě bude 35 a tobě 36. Navíc ten den budeme mít oba narozeniny, stejně jako dneska. Společně zaspomínáme na tento den a svou lásku tak spečetíme, jako Adam a Eva v tom příběhu. Je to jak z nějakého románu, co myslíš? Robert okamžik zapřemýšlel. Myslím, že je to skvělý nápad. Tereze se rozářily oči. Paráda. Napadá tě, co pro tebe důležitýho dovnitř uložíš? Robert zaváhal. Co tam dali Adam s Evou? Ona svůj osobní deník a on podepsanou fotku nějaké Adamovi oblíbené zpěvačky. Táta nevěděl, o koho šlo. Robert přesně věděl, k jakému předmětu měl zvláštní vztah. Sáhl do kapsy a vytáhl stříbrný zavírací nožík ve tvaru rybičky. Našel jsem ho před čtyřmi lety na dně řeky. Jak jsme se s klukama pokoušeli rýžovat zlato, to si pamatuju, byla jsem tam. Vím. Je to obyčejná rybička. Pro mě to ale tenkrát byl a pořád je největší poklad, jaký jsem kdy našel. Proto je pro mě cený. Seš si jistý, že ji tam chceš dát? Jo. Konec konců mi za 20 let bude zase patřit, ne? To ano, ujistila ho Tereza. Robert se na ní zvědavě zadíval. A co tam dáš ty? Tereza si ze zápěstí stáhla dřevěný náramek po mamince, který Robert dobře znal z doby, kdy se mu ho vlastními silami podařilo vylovit z rybníka, kam ho předtím zahodil zákeřný otakar. Roberta to překvapilo. Tolik pro tebe znamená? Stejně jako tvůj nůž? Dát tam věci, na kterých nám záleží, je přeci účel. Dobrá, ale ještě s ním chvilku počkej. Mám taky jeden nápad, řekl Robert a položil truhličku do trávy. Nožem, kterého se bude muset zbavit na celých dlouhých 20 let, vyřezal do výka truhličky dvě vzájemně se prolínající srdce. Tereza mu jeho práci pochválila. Na to oba uložili své předměty dovnitř. Co bude teď? Tereza se v sedě otočila proti Robertovi. Slipme si, že se na tomto místě sejdeme na den za 20 let. To znamená 7. června 2015. Slipme si, že tuto trůličku v tento den vykopeme, věci v ní uložené nám budou opět patřit a tím naši lásku spečetíme. Slibuju, řekli oba zároveň, poté se na sebe usmáli a políbili se. Robert u kmene kaštanu vykopal dostatečně hlubokou díru, kam truhličku uložili a hlínou zasypali. Zavři oči, přikázal Tereze a ona uposlechla. Nešvindluj, pokárali, když si všiml, jak se škvírkou mezi prsty snaží zjistit, co se kolem ní děje. Držela oči zavřené a čekala. O chvilku později za svými zády uslyšela líbezné tóny strun. Nevím o tom, že by si Robert sebou dnes bral kytaru. Napadlo ji, Poté zaslechla jeho tichý hlas. Vše nejlepší k narozeninám i to tobě, lásko. Sprutka se otočila. Robert držel v rukách akustickou kytaru. Byla krásná, celá se leskla a zářila novotou. Samým nadšením dívce chvíli trvalo, než si všimla konce krku kytary, kde podla dítky, na místo značky výrobce, bylo vytištěné její jméno. Tereza. Je, yeah, ty jsi úžasnej, vykřikla a obejmula ho. Vyráběl se ji sám vytřeštila oči. Sám? Teda ne úplně sám. Starý v kamarád v Praze se živí výrobou hudebních nástrojů. Nabídl mi, že mi ukáže svou dílnu. To byla taková nádhera. Pomáhal jsem mu tam často po škole. Jako odměnu mi pak dovolil si s jeho pomocí vyrobit tuhle krasavici. To je parádní, děkuju. Není záč. V září, až spolu v Praze budeme bydlet, ti Karla, toho strejdova známého, představím. Budeš zírat, jak mu to jde od ruky. Tereza nadšeně souhlasila. Poté se posadila, naladila kytaru podle sluchu, jak nejlépe to uměla a začala hrát. Vybrala si slavnou píseň "WhatsApp" od americké kapely Four Non Blondes, kterou nejen mistrně zahrála, ale i zaspívala. Robert svou vyvolenou se zájmem pozoroval a pomyslel si, že nic krásnějšího ve svém životě ještě neslyšel. Kapitola čtrnáctá Gabriela Stoupám si do sprchy a pouštím na sebe prout teplé vody. Hmm, je to tak příjemné. To byl ale adrenalin. Tukovou tyč, se kterou jsem vymlátila okno, jsem zahodila do kontejneru až tady na Smíchově. Měla jsem rukavice, obličej schovaný, nemají na mě jak přijít. Nechtěla jsem sil nic dalšího záměrně poničit, nejde tu o pomstu. Potřebovala jsem ji pouze zaměstnat. Než jí zasklí okno a postará se o vše potřebné, bude ráno. Budu tedy mít dost času na to, abych strávila pár hezkých chvil s mou láskou o samotě. Že jsem ale musela zinscenovat šílený plán, abych toho dosáhla. Jenže Sylvie se krom Roberta a mě s nikým nestýká. Nenašla jsem tedy jiný způsob, než to zařídit takto. Když na základě alarmu, kdo si zavolal policii, ať zase Sylvie, Modlila jsem se, aby za ní do ordinace nejel i Robert. Pak by to všechno bylo zbytečné. Vzpomínám si dobře, jak mi Sylvie nadšeně děkovala, když se mi k narozeninám dala toho kýčovitého červeného medvídka. Největší radost jsem ale měla já, když si ho vystavila na poličce v obýváku. Díky minikameře, kterou jsem plišákovi zabudovala do oka, teď vidím, že se Robert nikam nechystá. Před Sylví jsem se zmínila o tom, že Robert poslední dobou vypadá přešle jako by týden nespal, což není daleko od pravdy. Doufala jsem, že se na to zaměří a řekne mu, aby za ní do ordinace nejezdil. Evidentně to vyšlo. Štěstím jsem málem pukla, když jsem viděla, že si ta blbka nechala doma mobil. Dokonale to hrálo v můj prospěch. Nemusela jsem si tak vymýšlet smysluplný důvod, proč volám právě Robertovi a když jsem na něj vzala číslo. Pak už jen stačilo zahrát divadelko, že v nejvyšší nouzi volám kamarádce, protože mě zbyl můj neexistující otec a bylo dokonáno. Právě si uvědomuji, že mě má role lstivé manipulátorky a teď už nejspíš i zločince docela začíná bavit. Nikdy jsem taková nebyla. Láska dělá s lidmi skutečné divy. Robert by tu měl být do půl hodiny. Musím sebou hodit. Doma mám krásně uklizeno, ostatně jako vždycky. Nesnáším nepořádek. Zbývá mi jen hodit se do gala. Vypnu sprchu, otřu se do sucha a v podpaží se natřu deodorantem. Vodou si rozetřu řasenku směrem dolů po tvářích, jakože jsem plakala. Učešu si vlasy a nahá odcházím do ložnice. Obleču si černé spodní prádlo, legíny a tričko s širokým výstřihem do v, které odhaluje podstatnou část prsou. Ještě troška sladkého parfému a je hotovo. Zbývá mi udělat poslední věc. Dojdu zpět do koupelny a podívám se do zrcadla. Jsem fakt kočka. Děkuji ti, bože, že jsi ze mě neudělal šeredu. Jinak bych u Roberta určitě neměla šanci. Několikrát se zluboka nadechnu, abych pozbírala odvahu k tomu, co se právě chystám udělat. No tak, Gaby, nebuď srap. Zluboka se nadechnu a když naberu dostatečnou dávku odvahy, napočítám do tří. Následně se ozve tupá rána, když se vší silou udeřím pěstí pod oko. Au, do hajzlu! Proč jsem já, Husa, hloupá, nevymyslela jiný plán? OK, tak ještě jednou. Další rána. Vykřiknu bolesti na celou místnost. Připadám se jako největší magor. A po všech těch útrapách, po tom všem, čím jsem si prošla. Je už ale tohle maličkost. Oko mám přivřené, brzy napuchne a bude fialové. Po chvilce se na sebe znovu podívám do zrcadla. Perfektní. Teď už jen čekat. Kouknu na hodiny v obýváku. Už by to měl být. Že vyhledal můj dům? Byl bohost ví, kde bydlím. Vysadil mě přímo před domem, když jsme se vraceli z Rakouska. Navíc by určitě zavolal, kdyby... Ozve se zvonek. Podívám se z okna v přízemí ke vchodu. Je to on. Konečně. V mžiku v koupelně vodou z kohoutku vytvořím na tváři falešné slzy. Přispěchám ke dveřím a už téměř otevírám, když tom se zarazím. Jsem přeci neboá holka, kterou právě někdo zbyl. Měla bych být vystrašená a přehnaně opatrná. Kdo tam? Zeptám se ustaraně. To jsem já, Robert. Pomalu odemknu. Ahoj, hlesnu a skočím mu kolem krku, zatímco předstírám pláč. Děkuji, že jsi přijel. To je přeci samozřejmost. Pohladí mě po vlasech. Pojď dovnitř. Pokynu mu a rychle za ním znovu zamykám. Posadíme se na gauč v obýváku. Ty ale vypadáš, konstatuje, a rozhledne se po místnosti. Kde máš mrazák? Tady, za rohem v kuchyni. O chvilku později se vrací s pytlíkem ražené zeleniny a přetiskne mi ho na napuchlé oko. Díky a promiň, že jsem tě otravovala. Bojím se tu být sama. Gabi, ty mě rozhodně neotravuješ. Rád ti pomůžu, jakkoliv budu moci. Ten šmejt už se tu neobjevil? Ne, odtuším tiše. Jestli ho dostanu do rukou, tak... Větu nedokončí. Volala si policii nevolala. Proč ne? Podívá se na mě nechápavě. V dětství jsem si policie u nás doma užila až až. Nechci to znovu zažívat. Tomu rozumím, ale nějak se proti němu přeci musíš bránit. Co když se tady zase ukáže? Třeba zítra nebo někdy jindy? Nějak to vyřeším, neboj se. Právě, že se bojím, řekne a já ho za to pohladím po tváři. Jsi tak hodný, Roberte. Usměje se na mě. Sil se si řekl, že jedeš sem, ne, má teď starosti dost tím vloupáním. Řeknu jí to později. Někdo se vloupal do ordinace? Mluvil si jen o rozbitém okně? Jo, představ si, že vloupal, ale nic neukradl. To je na tomto zvláštní. Asi ho vyděsil alarm a utekl. Stihl, je možné, že i stihli, tam udělat ale pěknou paseku. Zakroutím hlavou. Kdo tohle může udělat? Netuším. Tím se ale teď netrap. Radši mi řekni, proč tě táta zbyl, co tu vlastně chtěl? Nestačím začít vyprávět, protože v tom okamžiku Robertovi pípne mobil. A hele, mi vlku. Sil píše, že je na policejní stanici a kamaráti zasklívá to okno. Nemám na ní čekat. Bude to trvat dlouho do noci a prý přespí u bráchy v Praze, kam stejně zítra jedeme na oběd. U všech rohatých. No jo, na to jsem úplně zapomněl. Držím se, abych se při jeho slovech neusmála. Děkuji všem svatým. Získala jsem pro nás celou noc. Teď už ho tu jen udržet. Robert Sylvie na oplátku rychle něco odepíše, pak se na mě znovu zadívá. Jak jsem řekla, nechápu, jak mě tu táta našel. Viděl si lo mě to. Byl to pro mě šok ho po těch letech znovu vidět. Vypadal strašně. Byl špinavý a tak opilý, ale ne dost na to, aby nevěděl, co dělá. Nazval mě kurvou. Kurvou, co si vydělá dost peněz svou mrduchtivou pi stejně jako má matka. Takže klidně může tatínkovi věnovat pár tisícovek. Ježíši Kriste, řekne na to Robert a chytne mě za ruku. Vzliknu. Řekla jsem mu, ať se ztratí, že už s ním nikdy nechci mít nic společného. Pak mě praštil pěstí. Upadla jsem, neměla jsem nejmenší šanci se proti němu fyzicky bránit. Z kabelky vytáhl mou peněženku, vzal si dva tisíce, co jsem tam měla. Křičel, že se vrátí, že jsem největší omyl jeho života. Pak zmizel. Gaby, opravdu bychom měli zavolat policii. Ten chlap tě nejen zmlátil, ale i okradl. Roberte, prosím, policii, ne? Vyřeším to jinak. Znám ho, je pomsty chtivý. Když na něj zavolám zákon, bude to ještě horší. Povzdechne si. Jak myslíš, nějaké opatření bychom ale měli udělat? Zítra o tom popřemýšlím, slibuju. Kývne hlavou a rozhlédne se po místnosti. Krásný dům, patří tobě? Kde pak? Zalžu. Lžu mu neustále, ale co pak mohu jinak? Už brzy mu přestanu lhát, jednou provždy. Kde pak bych na něj vzala peníze? Patří mé kamarádce z dětství, která odcestovala na několik let do ciziny. Jsem tu jen dočasně. Páni, velkorysá kamarádka. To ano. Roberte, mě se tak ulevilo, když tu nejsem sama. Ani nevíš, co pro mě tvá přítomnost tady znamená. Cítím se s tebou bezpečí. To mě moc těší, řekne rozpačitě, koukne mi do výstřihu, když si všimne, že jsem si jeho pohledu všimla, ucukne hlavou. Usměj se a pohladím ho po zápěstí. Dáš si víno? Jsem autem. To chápu, ale snad se mě nechystáš brzy opustit, nebo ano? Dvě deci by si se mnou snad mohl dát. Na okamžik zaváhá, pak přikývne. No, vlastně už nikam nespěchám, když se domů nedorazí, takže jo, dám si rád. Nalej dvě sklenky bílého a na misku čerstvého ovoce. Povídáme si, smějeme se, Vzájemně zjišťujeme, že máme mnoho společného. Stejné názory na dění ve světě a módu. Máme rádi podobné žánry hudby a knih. Dokonce se mi svěřuje se svým plánem začít podnikat v soukromé praxi, což mu nadšeně schvaluji. Po dvou hodinách, kdy každý máme na kontě pět skleniček vína, mu oznamuji, že mám náladu na trochu muziky. Zapínám televizi kde na jednom z hudebních kanálů zrovna běží videoklip nějakého singlu mě neznámé taneční skupiny. Stávám a se sklenicí v ruce začínám tančit. Robert si na gauči udělá pohodlí a zaujatě mě pozoruje. Jako malá jsem chtěla být profesionální tanečnice. To je vidět, jde ti to opravdu dobře. Vlním se, dělám svůdné pohyby, většinou ale jen improvizuji. Robert na mě může oči nechat. Následuje další píseň, konkrétně i don't wanna miss a thing od Arrow Smith, při které zvolním. Tuhle miluju. Hlavně ten film, kde ji použili. Armageddon, otuší Robert. Nadšeně přikývnu. Přesně tak. Netypovala bych tě na milovníka dojáků. To ale filmy nic neříká. Řekne Robert vážně, za což si ode mě vyslouží rozmrzelý pohled. Zápětí se však šibalsky usměje. Pozdravuj ode mě, Grace. Mám tě rád, chlapče. Ne, Harry, já tebe taky. Harry! přednese s naprostou přesností nejdojemnější scénu ze zmiňovaného filmu. Rozesměj se na celý barák. Prstem mu pokynu, aby se ke mně přidal. Čekám váhání, nebo vymlouvání, že není dobrý tanečník, k mému překvapení však stává a jde mým směrem. Vezme mi sklenku s vínem, odloží ji na stůl opodál, pak se ke mně přitiskne a uchopí mě do tanečního držení. Je tak sebejistý. Vede mě jako profesionál, Nechávám se volně unášet a řád se teplem jeho těla. Ladně se pohybujeme prostorem, taneční kroky, jako bychom spolu měli léta nacvičené. Mužnost, která z Roberta sálá, mě rozpaluje na všech místech mého těla. Při jedné z otoček mě spadne několik pramínků vlasů do čela. Robert mi je opatrně zasune za ucho. V tom se naše pohledy střetnou. Na své hrudi cítím tlukot jeho srdce, stejně jako on cítí to mé. Teď je ten správný čas. Vzájemně se políbíme. Vše je naprosto přirozené. Neváhá. Oběma rukama mě uchopí za stehna a zvedne do výše. Automaticky se mu nohami stočím kolem pasu. Do podbřišku mě zatlačí jeho út. Je tak tvrdý. Chci ho cítit v sobě. Líbá mě na krk, zatímco mě zády pokládá na pohovku. Nikam nespěcháme. Milování, které následně prožíváme. Je nejkrásnější, jaké jsem kdy v životě zažila. O tři měsíce později, prosinec 2020, kapitola 15. Robert. Gabrieli na otce jsme se nakonec bavili snadno. Trvalo nám ale příliš dlouho přijít na způsob, jak to udělat. Měsíce, kdy se Gabriela vracela z práce domů se strachem, že ji tam otec bude znovu čekat, byly náročné. Na mé naléhání byla ostražitá a vždy se přesvědčila, jestli je vzduch čistý. Před pár dny se u ní před domem ten hajzel objevil znovu. Musela čekat dvě hodiny v autě, než to vzdal a odešel. Oba jsme však věděli, že toto není dlouhodobé řešení. Rozhodli jsme se tedy jednat. Pocítil jsem ohromnou úlevu, když mu zavolala že celé to jeho zprosté napadení má zaznamenané kamerou a připravené kdykoliv donést na místní stanici policie, pokud se u ní ještě někdy objeví. Je to samozřejmě lež, ale to on nemůže vidět. Jelikož je již za opakované násilnosti v podmínce, skrotnul jako beránek a dokonce se nepřímo omluvil. Máme tedy o starost méně a můžeme si tak naplno užít náš první společný pobyt tady ve Špindlu. Hotel není pětihvězda, je ale útulný a čistý. Není ani velký, což znamená méně lidí, tedy přesně to, co jsme si přáli. I personál je velice příjemný, s vystupováním na úrovni, což je samozřejmě základ pro spokojenost hostů. Po celodenním lyžování jsem utahaný jako kotě. Do toho jsme se v hotelové restauraci narvali k prasknutí, což mou únavu pouze posiluje. Oproti mě Gabriela, krásná mladá žena po mém boku, je jako vždy plná elánu. Sedím na posteli a pozoruji její nahé tělo obléká se do plavek. Ten pohled mě natolik očaruje, že je čista jasna po únavě a i já si rychle oblékám své plavecké boxerky, jak právě zjišťuji s asi centimetr rozervaným švem na levém stehnu. Trochu si vyhrnu nohavice a nebude to vidět. Hodíme si přes sebe bílé župany a vyrážíme do přízemí hotelu. Na recepci dostáváme klíčky od oddělených šaten ve Velnes a zanedlouho sedíme v pohodlné výřivce a bavíme se o prožitém dni. Kromě nás je tu pouze jediný pár, řekl bych oběma kolem 20 let. Zvědavě po nás pokukují. Jelikož Gabriela vypadá na 20, nepochybně debatují o tom, jestli je má milenka nebo dcera. Odpovíme jim polipkem, jaký by dcera svému otci rozhodně nedala. Po chvíli i oni nakonec odcházejí a my tak máme celé velné pro sebe. Držíme se za ruce, líbáme se. Mé srdce běje jen pro ní. Idylku nám kazí jen mé, řekl bych černé, i když nejlépe by to asi vystihovala skrz na skrz prohnělé svědomí. Mám veliké výčitky, nikoli však kvůli mým záletům s Gabrielou, ale především kvůli mé lhostejnosti vůči celé této situaci. Osil jsme se s Gabrielou prozatím moc nebavili. Nebyl k tomu prostor. V tom málu času, který na sebe máme, se snažíme zabývat spíše sami sebou. Blíží se však neodvratitelná pohroma a oba to víme. Ze strany Gabriely samo sebou byly určité náznaky obav, co se naší budoucnosti týče. Doteď se nám to ale dařilo držet pod pokličkou. Obav však cítíme, že je to pouze přechodný stav. Zvláštní na tom celém je, že mi nepřijde, že by si Gabriela vůči sil dělala Bůh v jaké výčitky, jak tvrdí. Jsem na tom ale snad jinak? Chodím domů jako by nic, v noci usínám s myšlenkou na svou milenku a spím docela dobře. Sil je tak hodný člověk. Měl bych si připadat jako hajzl, ale nepřipadám. Nepoznávám se. Nikdy bych nevěřil tomu, že jsem něčeho podobného schopný. Pouto, které mě s Gabrielou svazuje, je extrémně silné. Asi proto mi mé počínání přijde v pořádku. To však nic nemění na tom, že bolest, kterou si ho způsobím, až se tohle dozví, bude ničivá. Myslím ale, že cesta, kterou jsem si zvolil, je správná nebo bych snad měl předstírat lásku k ženě, kterou doopravdy nemiluji a tu, kterou ano, od sebe odehnat jen z morálního principu. Mé myšlenky přerušuje Gabriela, jež stává na nohy a odchází ven z výřivky, aniž by cokoliv řekla. Kam se chystáš? Dožaduji se vysvětlení. Smyslně mi pokyne ukazováčkem směrem k sobě. Pojď za mnou, půjdeme se trochu vysaunovat. Jo, to zní dobře, Řeknu, na to sprutka vstanu, až mi nečekaně rupne v zádech. Jsi v pořádku? Strachuje se Gabriela, na to udělám bolestnou grimasu a ukážu směrem k šatnám. V pohodě, jen mi prosím skoč pro mou hůl, abych se dostal ven gábinko. Řeknu hlasem devadesátiletého muže a zazubím se. Plbečku, zasměje se. Do dětka máš ještě daleko. Vedle tebe ale tak rozhodně vypadám. Moc to hrotí zlato. Řekne na to, a hodí po mně vršek od plavek. Pohlédnu ke vchodu. Blázníš? Co když někdo přijde? Obdaří mě bestarostným pohledem. Jdeme přece do sauny a tam se v plavkách nesmí. O dvě hodiny později ležím v posteli v našem pokoji znovu ponořen do vlastních myšlenek. Je to ale divoška. Stále jsem se nevzpamatoval z toho, co se odehrávalo v sauně. Dodnes jsem neměl ani potuchy o tom, jak zrušující může být situace, kdy se to dva rozdají na veřejném místě, Přičem jsou si vědomi, že každou chvíli někdo může vejít do dveří. Úžasná zkušenost. Gabriela je anděl s dňáblem v těle, o tom není pochyb. Ale přesně to je jedna z věcí, která mě na ní tak děsně imponuje. Dívám se na ní, jak stojí u okna a potahuje z cigarety. V hotelu je kouření přísně zakázáno, jí to však evidentně netrápí. Nebojí se, že si na to navykneš? Znovu ten její bestarostný úsměv. Je to pouze má příležitost neřest. Nic, co bych ve svém životě chtěla dělat pravidelně. Típne cigaretu v plechovce od Red Bullu a posadí se vedle mě na postel. Pohlédne mi do očí s vážným výrazem. Jsou ale věci, kterých se bojím. A je to tady. Vím, co má na mysli. Odvrátím pohled a nic neříkám. Co pak ty nemáš starost, že si přijde na to, že nejsi celý víkend v práci, jak jsi jí řekl? Její přímo trochu zaskočí. Musíme to teď řešit? Ano, musíme. Řekne rozhodně a na moment se odmlčí. Podívej, není mi zrovna příjemný o tom mluvit, ale dříve nebo později bychom si stejně museli ujasnit, jak to mezi náma je. Povzdechnu si a neochotně přikývnu. Dobrá tedy, půjdu rovnou k věci. Nechci být necitlivá ale upřímně mě už nebaví výdat tě dvakrát týdně na pár hodin, kdy si na mě uděláš čas po práci a zase rychle spěcháš domů s vymyšlenou historikou, kde jsi se zdržel, aby něco neprasklo. Jsem trpělivá a vím, že tyhle věci chtějí čas. Teda, aby si nemyslel, nikdy předtím jsem v podobné situaci nebyla, ale o tom jsem nechtěla mluvit. Zkrátka bych náš vztah chtěla někam posunout, nechat ho vyvinout. To jde ale ve třech špatně, jestli mi rozumíš. Nastane ticho, Obvykle, když nevím, co říct, začne Gabriela mluvit znovu, aby mě nasměrovala tam, kam je třeba. Nyní však vypadá rozhodnutá si na mou odpověď počkat. Je to těžká situace. Hodně jsem o tom přemýšlel. A na co si přišel? Gáby, ani já jsem v podobné situaci nikdy nebyl. To hlavní, co chci, je ublížit sil, co nejméně to jde. Mlčí. Víš, od té doby, co jsem tě poznal, se můj život radikálně změnil. Všechno se děje tak rychle, nejsem na to zvyklý. Promluvím se sil a vše jí řeknu. Potřebuji jen vhodnou příležitost a ta určitě není teď před Vánoci nebo o nich. Po mých slovech Gabriela vypadá mnohem klidněji. Dokonce se nepatrně usměje. Nejsem z ledu. Je mi jasný, že teď je na to ta nejnevhodnější doba. Mám strach. Chtěla bych... Chytnu ji za ruku. Já vím. Hned po Vánoci to povím. Pak budeme konečně spolu. Slibuju. Úsměv, který se jí po mých slovech objeví ve tváři, je zcela upřímný. Děkuju. Neexistuje nic, co bych chtěla víc. Políbíme se. To, bych si začala hledat nové místo. Zamyslím se nad tím. Má pravdu. Dosud jsem na to nepomyslel. Nepřipadá v úvahu, že by Sil a Gabriela po tom, co se v brzké době odehraje, spolu dále pracovali. Jsem si jistý, že nebudeš mít problém najít si novou práci. O to nejde. Nebudu se moci sil podívat do očí, v tom je ten problém. Přikývnu. Nevím, co na to říct. V těchto choulostivých situacích mi většinou docházejí slova. Tu cenu jsem však za nás dva více než ochotná zaplatit. Já taky. Souhlasím a na mysl mi vystane další věc, kterou ji chci sdělit. Gabriela mi však přitiskne ukazováček narty. Pššš. Už nic neříkej. Na to si lehne vedle mě a přitulí se. Hlavu mi položí na prsa a levou rukou mě hladí po břiše. Vše je tak, jak má být. Nyní už nemám pochyb. Rozhodl jsem se pro ní a věřím, že je to tak správně. To, co k ní cítím, je něco výjimečného. Do ucha jí zašeptám dvě slova. Miluji tě. Okamžik na to cítím, jak mi na hruď dopadá několik kapek jejich slz. Zvláštní. Jakoby na tato slova čekala celý svůj život. Kapitola 16. Silvie. Syl, nemyslím, že je to dobrý nápad. Zarazím se, jeho reakce mě udivuje. Proč ne? Měli bychom Gábině podat pomocnou ruku, už jen za to, co pro mě udělala na Traunsteinu, nebo si na to už zapomněl? Samozřejmě, že jsem nezapomněl. Jsem mi za to nesmírně vděčný. Tak v čem je problém? Ohradím se. Robert si povzdechne. Podívej, milé ráty, pomůžu s čímkoliv budu moci, ale bydlení tady? Nebudeme mít žádný soukromí. Bylo by to jen dočasně, než se něco najde? Ta její známá, u který bydlí, jí svůj návrat oznámila za pět dvanáct. A to Gábinu u sebe nemůže ještě chvíli nechat, než se něco najde? Zavrtím hlavou. Nejde to. Rozhodla se v cizině zůstat natrvalo a do Česka letí jen proto, aby dům co nejdříve prodala. Prej už má kupce a potřebuje, aby byl do týdne barák prázdný. U všech rohatých. Tomu říkám hezký nadělení pod stromeček. Přikývnu. Věď? Teď o Vánocích i těžko bude někdo dělat prohlídky bytů a i kdyby, víš moc dobře, že v Praze není snadný získat bydlení za rozumnou cenu v takový šibeněční lhůtě. Mlčí. Uvažuje o tom, ale i nadále se tváří pochybovačně. Nerozumím mu. O co mu jde? Gabriele je tak hodný člověk a on to ví? Zachránila mi přece život, dlužíme jí to. Mám Gabrielu rád a neotočím se k ní záde, když potřebuje naši pomoc. Fajn, to jsem ráda. Takže jí mohu říct, na to společné bydlení zapomeň sil. Přeruší mě náhle, v jeho očích vidím prapodivný zápal. Jsem zmatená. Jaký teda hodláš pomoci? Odvrátí ode mě pohled kam si do prázdna. Něco mě napadlo. Nemám ale čas o tom teď mluvit. I půl pátý, už vážně musím jít do práce. Řekne, ze stolu sebere klíče od auta a jde ke dveřím tu chvíli mi nervy povolí. Cože? Vysvětlit mi to by ti zabralo asi minutu, Roberte. Na okamžik se zastaví. Hned ale pokračuje dál. Musím si to nejdřív promyslet. Zatím ahoj. Těmito slovy ukončí náš rozhovor a odchází. Jakmile za ním bouchnou dveře, z očí se mi spustí pramínky slz. Něco se děje. Nyní je to už nad slunce jasný. Tak moc se v poslední době změnil. Předvídám to nejhorší. Zrovna k němu by mi to ale vůbec nesedělo. Byl vždycky tak upřímný, kdyby někoho měl, řekl by mi to. On ano. Žádnému chlapovi jsem nikdy tak nedůvěřovala jako jemu. Musí v tom být něco jiného. Práce? Jde o tu jeho soukromou praxi? Ne, to by ho takhle nepoznamenalo. Nic jiného mě nenapadá. Tvrdí mi, že se nic neděje, ale je to lež. Má mě snad za hlupačku? Od té dovolené v Alpách je jak vyměněný. Nemá o mě sebe menší zájem. Když mu něco vyprávím, poslouchá mě sotva na půl ucha. Je odměřený a podrážděný. Už ani nepamatuji, když jsme se spolu naposled něčemu zasmáli. A sex? Naposled jsme spolu spali před pár týdny. Udělal se za pět minut, jako by to chtěl mít rychle za sebou a jeho nádobíčko bylo celou tu dobu částečně ochablé. Už ke mně nic necítí. Poznám to. Nemohu zastavit pláč. Nejhorší na tom celém je ta nevědomost. O co tady sakra jde? Což se mu jen udělala špatného, že se ke mně takhle chová? Nemám se ani komu svěřit. Má jediná kamarádka se na mě pěkně vybudla. Od té doby, co si začala s panem záhadným, na mě nemá skoro čas. Ale to je přeci normální sil. Je čerstvě zamilovaná, takže bude trávit volno s ním. Na tom není nic divného. Jsem vlastně ráda, že dosud nepřijala mé pozvání na tu večeři ve čtyřech a nakonec i za to, že tu s námi bydlet nebude. Nechci, aby kromě mě musel někdo další snášet Robertovu aktuální rozmrzelost. A už vůbec nechci, aby někdo na vlastní oči viděl, jak to mezi sebou teď máme. Nutit se před někým do smíchu a předstírat, že jsme i nadále šťastný páreček, na to nemám sílu. Musela bych se stydět. Cítím potřebu se někomu vypovídat, že bych se se svými problémy svěřila matce? Ne, to není dobrý nápad. Nechci, aby Roberta začala nenávidět. Třeba se mi časem otevře a řekne mi, co ho trápí. Třeba se nic vážného neděje a já jsem pouze přecitlivěla. Snažím se na sebe utěšit, ale moc se mi to nedaří. To zoufalství je nesnesitelný. Z čista jasna se mi začnou třást ruce. V těle cítím horko, jako bych byla sobka, co každou chvíli vybuchne. Cítím to správně protože v tu chvíli popadám skleněnou vázu s květinou a vsteky s ní mrštím o zeď v obýváku, přičemž vykřiknu na celý dům. Vteřinu na to padám na kolena. Ruce se mi stále chvějou, cítím však značnou úlevu. Místností se ozve zvuk, chvíli mi trvá, než si uvědomím, že mi zvoní mobil. Kouknu na konferenční stolek, na kterém ještě před chvíli stála váza s kytkou. Promnu si oči, protože přes slzy vidím jen rozmazaný obraz. Volá Gabriela. Zajímavé. Můj anděl strážný stojící nade mnou vždy vidí, kdy mi má podat pomocnou ruku. Děkuji vám, že jste se doposlouchali až sem. Tak co? Jak jste minule typovali, že se příběh bude dále vyvíjet? Trefili jste se? A co bude dál? Bude se příběh i nadále točit kolem milostného trojuhelníku, nebo například dostane spát do mnohem temnějších hlubin. Typujte v komentářích i nadále. Děkuji.